ty původní přednášky jsem samostatně vyrazil to, čemu říkám operace Červená karkulka, a dokazuje to jednu strašně důležitou věc, že pohádky nejsou kategorizovatelné, že jsou generativní. Generativní znamená, že můžete vzít a můžete i promít něco naprosto jiného. Červenou karkulku jsem vzal, protože to je relativně jednoduchý příběh, který všichni znáte. Případ Červená karkulka je zajímavý tím, že to vyprávění je vlastně velice jednoduchý. Všichni ho známe, je to krátká historka. Hledá se tam spousta archetypů a tak dále, často je to předmětem různých studií. A přestože to je považené za klasiku, tak najdeme obrovské množství verzí. Jenom na IMDb najdeme stovky, tak se podíváme na varietu, to, co se dá najít. Nenašel jsem zatím nic staršího, než to, čemu se říkají protokarkulky, které se objevily ve Francii. Bylo to někdy zřejmě v raném středověku a týká se to období, kdy se tam vybíjeli vlci. Tam v té době měla ve Francii spoustu mýtů o tom, jak vlci unášejí dívky a tak dále. Ale existují i varianty, kde ten záporák není vlk, ale buď to je to obr, nebo vlkodlak. Já jsem si myslel, že vložení vlkodlaka do toho mýtu je moderní, ale ne, není. I v těch starých se to objevovalo. V některých případech je to vážně docela hardcore, protože tam u příkladu verze, který se objevuje to, že když karkulka přijde domů za babičkou, tak babička už je zpracovaná, prostě rozdělána na babičkovskou krev, babičkovský maso, babičkovský vnitřkost. Je to prostě babičková zabíjačka. A vlk nutí karkulku, aby pojídala prostě tělo a krev své babičky, což je takový rituální kanibalismus, který prostě může nebo nemusí mít nějaké jako vazby na ty nejstarší příběhy. Já jsem na to přemýšlel, že je to zvláštní, že to jako, má to jako referenci prostě na křesťanství prostě a na přijímání, anebo ne. Další věc je hrozně zajímavá, že je jako bohatý film vyprávění. V jedné verzi karkulka uteče tak, že prostě když se dostane do postele k tomu vlkovi, tak zjistí, že to této rozhodně babička není, jako, že se jako liší. A říká, že prostě se chce jít vyčůrat, takže prostě vyčůrá posta, že není prase. A vlk jako souhlasí, tak jako přiváže, nicméně karkulka se dostane ven, odváže se, běží k řece, kde jsou pradleny, a ty vezmou nějaký takový ty pádla, co mají prostě, a jdou vlka společně ubít. Což je jako strašně zajímavá interpretace, která je hodně blízká té sexuální interpretaci, že prostě nějaký predátor se snaží zneužít dívku a tak ona vyhledá jiný ženy a ty mu to prostě naloží. A to se objevuje už v hodně starých verzí. My za hodně klasickou nebo původní považujeme Charlesa Perrolta z roku 1697, která se objevuje v jeho sbírce Pohádky matky husy, kterou sám Perrolt považoval za hříčky nehodné svého postavení. Nicméně paradoxně ty ho vlastně etablovali v historii. A je to velmi krátký povídání, který se podobá Ezopově bajce, který dopadne velmi špatně. Babička je sežraná, karkulka je taky sežraná a končí to varování, který zřejmě v rokokové éře bylo vylepšeno o tu veršovanou verzi, který jako prostě říká, dávejte si pozor prostě hlavně na ty, který mluví úlisně, něco opravdu nebezpečný. Takže tady je zajímavá věc, že když jako někdo přemýšlí, jak se podařilo vyndat prostě intaktní důchodkyni, včetně karkulky z břicha, tak jako v původní verzi ne, byly prostě rozžvíkány a sežrány. A to byl konec. Bratři Grimmové přichází se dvěma variacemi, které jsou zajímavé. Ta první variace je hodně podobná Perrolotovi, ale přichází lovec s kudlou, který vlka zabije, rozřeže a vyndá babičku a karkulku, je přežijou a vlk je utopený. Tuhle verzi my považujeme za klasickou, tu Grimmovskou. My máme mimochodem, naše pohádky jsou velice podobné těm německým. Jako zajistka vyprávění hodně patříme do toho německého prostoru, spíš než do toho východního. Ale oni tam mají zároveň druhou verzi, která je vylepšená ještě od druhého vlka. Druhý vlk přichází později, ale prostě karkulka a babička už mají taktické zkušenosti jak na vlka, takže se sami zachrání, nechají vlka ven a vlk prostě padne z domku a utopí se v neckách ve vodě z jitrnic. Což je podle mě konec, který může vlk zažít pouze v Německu. Nedo se jako představit jakoukoliv jinou zemi, kde by se prostě utopil ve vodě z jitrnic. Další zajímavá verze, která se objevuje posledně později, ale je středověká, zachytili Italo Calvino ve své sbírce, když sbíral italské pohádky. A ta verze se dost radikálně liší, jmenuje se Vlk a tři dívky. A ta karkulka není jedna, jsou celkem tři. A teprve ta třetí je dost chytrá na to, aby toho vlka překonala a přežila to. Předchozí dvě umřou, což je zajímavé. Hodně se to liší v těch ostatních verzích. No a potom se dostáváme do 20. století, kdy prostě ta pohádka byla velmi populární, zřejmě kvůli tomu detickému potenciálu,
je v tom roce 2020 z toho zmocňuje Disney a zmocňuje se to strašně originálně, to jako strašně vtipný, strašně padlý. A dokazuje to kreativitu, kterou Disney měl. Protože jeho kartulka, prosím pěkně, nejde za babičkou, ale jede v autě, které je poháněné psem, který se snaží běžet na jitericemi. A veze jí donaty, které matka vyrábí tak, že hází kobly do vzduchu a prostřeluje z brokovnice. A některé ty donaty tam sežere kočka, přežere se jich, takže umře a jedna z těch jejich dušiček jako je opustí prostě. Antagonista v tomto příběhu je motoristický čaroděj, prostě, který pronásleduje Karkulku. A Karkulku v tomto případě nezachrání lovec, ale letec, který ho nabere prostě i s jeho vozidlem a vyklopí ho do rybníka. Takže je vidět, že prostě Disney, když byl mladý a prdlej, tak měl jako fakt hodně tvořivý nápad. Jako Disney za Disneyho byl rozhodně tvořivější než Disney po něm. Nicméně poměrně rychle přichází jako inovovaná verze, která už je barevná, taky pořád hodně prdlá. A tam se objevuje první crossover mezi Černou Karkulkou a Třemi prasátky, kdy Karkulka se dostává k babičce, je tam pronásledovaná a ten pejsek, který jde s ní, běží za prasátkama, by jako varoval, že tam hrozí nebezpečí. A prasátka jdou do svého kouta, kde mají připravené zbraně proti vlkům. Jsou kompletně vybavení, takže se na to Benzibli spanikařil hrůzou, když se díváte na ten arzenál. A pokud vás zajímá, jakou zbraň si prasátka zvolí proti vlkovi, tak ano, je to popcorn, který vlkovi nasypou do gatí, pak mu tam hodí žhavý uhlí, takže mu začne vybuchovat jako v gatích prostě a vlk si mu prchne. Takže vidět, že to bylo jako úplně prdlý, ta verze jako kompletně prdla. Potom jsem narazil na něco, což je jako úplně šílený, je to věc z Mexika ze 60. let, což je takové jako vyprávění prostě o tom, jak Paleček a Karkulka jdou vysvobodit vlka a obra, protože vlka a obr se rozhodli ve zlé říši zla, že už nebudou zlí a budou hodní. A to jsou vládkyní zla odsouzení k trestu smrti. Takže Karkulka a Paleček vyráží spolu s ostatními dětmi do říše zla a je to totální halus, protože on tam pozbírá takovou dětskou armádu a jde tam s nima cestou potkávají různý postavy a dějou se tam jako úplně crazy věci. Například tam potkají někoho, kdo unáší děti a vypadá teda jako hodně tmavě, takže děti ho jako chytějí, někdy ho chtějí jako zabít a pak teda někdo řekne, ne, my ho nezabijeme, my ho pověsíme za nohy dolů prostě a použijeme jako piňátu. Takže ho prostě použijou jako piňátu, pak jako pokračují dál a bojují tam s drakem, bojují tam s nějakým robotem, prostě je to naprosto neuvěřitelný. Je to úplně prdlý, prostě je to naprosto šílený. A je to docela velká halus. Pokud to někdy narazíte, jako je to docela zajímavé. Teďka se dostávám do 70. let, kdy Cimrmani se zmocnili takovým tím dada způsobem a do své divadelní hry Dlouhý, široký a krátkozraký dali uměleckou kritiku, rozebírají tu klasickou verzi bratří Grimmů, kdy prostě tam říkají, prostě, kdo dokáže v celku spolknout celou bábovku. Učíme děti ve školách o zažívacích procesech, vykládáme, jak se potrvá rozmělňuje a mísí se slinami. Přece je nemožné, aby Karkulka s babičkou vyšla ven. No, jejich kritika je validní, ale pouze u té verze z bratří Grimmů, protože v té Perotové verzi vlk tráví zcela normálně a prostě zmetabolize babičku Karku zcela běžně. V 80. letech se objevil takové jako pouční verze, kde Shelley Duvall, kterou známe ze Shiningu, začala jako točit amerikanizovaný verze. A to jsou tak jako hodně pouční, tak hodně didaktický. Já tomu říkám, že to je jako poučení pro celou rodinu. To je vyprávění, protože její Karkulka je dívka, která je s maminkou a tatínkem. Tatínek je strašný šovinista, maminka je v domácnosti. Červená Karkulka by chtěla být dřevorubcem, tatínek se vysměje, že je moc slabá. Pak by chtěla jít do světa, tatínek se vysměje, že je moc blbá. Takže prostě taková jako utlačovaná a že vlastně není nic k ničemu. První, kdo se v této verzi příběhu setkává s vlkem, není Karkulka, ale babička, která ho potká a jeho obtěžování vyhodnotí tak, že ho nakopne do koulí. Cože? Ano, nakopne do koulí. Potom následuje klasická scéna, kdy Karkulka vyráží s tím košičkem za babičkou, vlk ji předběhne a dostane se k babičce domů. A tam babička je na ně ale připravená, takže zatímco je v posteli a vlk se na ní sápe, tak vytáhne svou mušketu, zamíří a zmáčkne. Ale ta mušketa selže,
Což je poučení pro babičky o tom, aby udržovali své zbraně funkční. A potom mi teda jako vlk jako přemůže, nicméně celý to dopadne dobře, protože tam je nějaký mladík, který se o karbuku zajímá a tím tatínek taky jako pohrdá úplně všema. Takže výsledek toho vyprávění je, že to je asi poučení pro celou rodinu. Babička ví, že má udržovat svou zbraň. Tatínek ví, že nemá pohrdat svou dcerou. Ví, že nemá pohrdat mladíkama, kteří se o ně zajímají. Karkulka ví, že nemá měřit vlkům a tak dále. To poučení pro celou rodinu. Taková opravdu hodně zvláštní verze a dokonce končí explicitně tím, že ten vlk nezařve, protože ho nenaplně jako velkýma kamenama, ale on jako vykašlává, uchází a vykašlává je. A ten příběh končí tím, že tam jako napíšou, že vlk už nikdy nesežral nic živýho. Což je jako zajímavý, takže tam prostě to je úplně pro všechny. V roce 1984 přichází asi nejlepší verze, nebo nejzajímavější, nejkreativnější verze, která se jmenuje Společenstvo vlků, Company of Wolves, kterou točil Neil Jordan. A je to naprosto úžasný, je to surrealistický, je to mimořádně snový, je to spousta takových malých příběhů, které jsou složený dohromady, začíná to vlastně tím, že ta vypravečka usíná a my vlastně nevíme, jestli to, co se celý den odehrává, jí sem nebo ne. Je to natočený jako hodně explicitně, hodně drsně, říkají tomu přes ty červená karkulka pro generaci vychovanou alienem. A obsahuje to spousta jako zajímavých malých krátkých příběhů, včetně jako nádherného vizuálu, takže to vřele doporučuju. Prostě to je podle mě jako jedna z nejzajímavějších a nejoriginálnějších verzí. V roce 1987 přichází broadwayský muzikál Into the Woods, který je strašně zajímavý. Je neuvěřitelně dlouhý, má asi 3 hodiny a já teda muzikál nemám moc rád, ale ten jsem teda absolvoval. A je to pojatý mimořádně zajímavé, protože to vlastně jakoby složený pohádky dohromady, které jsou zarámovaný tím, že pekař nemůže mít děti, je porkletej, ale pokud přinese čarodějnici 4 předměty, jejich získání úplně jednoduchý, tak ho klebu zruší. A teďka se do toho zapojí ostatní postavy, prostě pomáhají jim, každá řeší jakoby ten svůj problém, ten svůj vlastní příběh. V té první polovině tam dojde i na vlka, který by ho karkulku vysvobodil, vlk tam umře, takže jako ve zbytku toho vyprávění karkulka chodí nejenom v červeném čepečku, ale má kolem něj ještě přehozovou kůži z toho vlka, což je jako hrozně vtipný. A zabijou tam obra, prostě všechno pozbírá a celý to dopadne jakoby dobře. Ale to jsme prosím pěkně jenom v polovině toho příběhu. Protože kletba je zlomená, to je všechno pěkný, ale přichází nečekaná komplikace. Protože paní Obrová je naštvaná, že jí zabili muže, se stoupí do jejich království a začíná ho celý demolovat. A chce dostat toho, kdo jí zabil muže. Chce ho prostě za každou cenu zabít. A teď najednou ty postavy tam zjišťují, že jejich rozhodnutí má nějaký svý důsledky, má to nějakou cenu. Nicméně oni se neustále rozhodují sobecky, uvažují sami za sebe. Takže prostě pro věc, kterou udělají, a to považuji za asi nejvíc dada, věc, kterou jsem kdy viděl, že jako přemýšlej, koho ty obrně jako předhodí, koho jako nepotřebuju. Ten muzikál má vypravěče, který tam vždycky uvádí ty scény a ty postavy se podívat toho vypravěče a řeknou si, my ho nepotřebujeme a chytí ho toho vypravěče. A vypravěč říká, ale já nejsem součást vašeho příběhu. Ale to nezajímá, takže předhodí toho vypravěče ty obrně, ona ho zabije, ale to jí nestačí. A od toho chvíle ten muzikál nemá vypravěče. Prostě ho zapojí a zabijou. A to se někdo pokračuje prostě. A oni jsou konfrontovaní jako se s těma důsledkama svých rozhodnutí, je to strašně, strašně temný. A co to vlastně vypráví o důsledcích toho rozhodování. Opravdu oni vzali pohádky, dotáhli dokonce v tom smyslu, že dotahují i důsledky těch jejich rozhodnutí, takže na konci, když to celý skončí, tak to vypadá jak po druhé světové válce prostě, část těch podstav je mrtvej, ty ostatní prostě začínají formovat jako jiný rodiny, prostě, který jsou naprosto neobjevný z jejich přijivší. To strašně zajímavé. A celý se to týká toho fundamentálního motivu těch přání. I wish prostě, začínají to tím přeju si. Ta cena za přání, to je fakt zajímavé. V roce 1996 přichází taková hodně neortodoxní verze karkulky, která se jmenuje Freeway. A je přiznaná, protože už v titulkách se objevují kreslený dívky, které utíkají před vlkem. V tomto případě je červená karkulka problémová dívka z Los Angeles, která je s bídou vzdělaná, její matka je prostitutka a bere drogy se svým druhem a její matka a ten druh jsou zatčeni při nějaký policejní šťáře. A aby karkulka nemusela do foster care, tak řekne, ale já mám babičku. A babička žije v nějakém trailer parku, protože babička je strašný hippík. Že se karkulka rozhodne, že vezme káru a prostě odjede tou starou káru prostě a bude žít s babičkou.
což komplikuje věci, ale dá se nic dělat. No, tak prostě vezme svůj košíček, ona dá fakt košíček, nedělám se legraci. Baví se s tím klukem, který je mimochodem Černoch, který jako s tím chodí na nějaký doučování. A on jí dá svůj kvér, aby ho měla cestu, ona se ho dá do toho košíčku prostě. A nasedne do toho starého křápu a je vyrazí na dálnici. A na dálnici potká holka, což je prosím pěkně pan Wolfston, který prostě je masový vrah a zaměřuje se na problémové dívky, které vždycky někam odveze prostě okecá a potom je sejme. V tomto případě to ovšem dopadne úplně jak než očekává, protože jako, když se ta situace vidí nepříznivě, tak karkulka vytáhne ten kvér a začne do něj střílet prostě. A jako nejednou, jako fakt ho tam jako rozstřílí. Problém je v tom, že ona má 22, takže ona jako zmrzačí, ale nezabije ho. Takže ona prostě jako skrovovaná v nějakého motorestu, že jo, tam se jako poručí kafa něco takového, přiže přijde ho policajti a zatknou. A pan Wolfson to jako přežije, tak ho nějak jako strašně sešijou. A ona jde k soudu, takže ona skončí v base, jde k soudu a tam přivezou toho pana Wolfsona prostě jako na vozíku a je totálně rozstřílený, že má nějaký příšerný šklep. A Witherspoon tam hraje tu karkulku. A to se nedovedete představit tu scénu. Protože ho tam přivezou, ona se na něj podívá a začne se dávit smíchy. Ona se mu prostě směje, jak vypadá prostě. Ta soudkyně je z toho otřesená prostě, takže prostě tam řeší, jako jestli dají jako plynovou komoru, nebo prostě jako jestli jde do životí, nebo jaký budou soudit. Načiž samozřejmě Paul Wolfson i chce zabít, to chce se pomstit. No a na tomto příběhu je zajímavý, že je neuvěřitelně drsný, neuvěřitelně syrový, rád a realistický, ale přitom končí jako červená karkulka, opravdu končí v tom trail parku prostě, že Paul Wolfson dostane a zabije babičku. Načiž teda jako karkulka se z té situace dostane, protože je drsnější, než Paul Wolfson umlátil květinačem. A vyleze ven a teprve v tu chvíli tam jako přijíždějí ty detektivové, které jako mají pomoc. No a se tam prostě jako sedne na to zápraží a jenom mi řekne, že to je cíku. Takže tohleto vyprávění je prostě ta nejšílenější verze, kterou jsem jako kdy viděl prostě, ale je přitom jako zajímavý, že ona furt kopíruje tu původní dějovou osu. Ona kopíruje tu dějovou osu, jenom přivypráví jako hyperrealisticky a drsně. Potom přichází další verze, která je taková jako méně známá, kterou jsem narazil, která vypráví příběh o červený karkulce, což je dívka, která má jako temné zážitky z minulosti. A ona žije v bludu, ona je duševně nemocná, myslí si, že červená karkulka, že musí zabít vlky, které ohrožují. Což v praxi vypadá tak, že vyvražďuje prostě studentský kempus a zabíjí všechny, které považuje za vlky. A je to vlastně čistý thriller, kde se jako pokouše jako zjistit, která z nich to je. Ten thriller moc nefunguje, protože je napsaný moc dobře, podle mě se to napsat jako podstatně líp. Ale je to strašně zajímavý, že v této verzi je červená karkulka záporná postava, ona je vrah. Ale bohužel jako nezvládá tu dynamiku. Pak v roce 2004 narážíme na zajímavou verzi, která je zmíněná v Desperate Housewives, kdy v první sezóně v 6. díle se schází ženy a baví se o tom, že budou předvádět divadelní hru se školáky. Načež tam vyjde jako ta progresivní matka a řekne, že nebudou používat tu verzi s řezáním břicha, ale udělají verzi, kdy se lovec s vlkem dohodne, a vlk vlastně není zlý, on jenom zraněný. On má v klapě tr, takže mu ho vytáhnu, že se dohodnou, že to bude jako lepší. Načež ta ženská z těch zoufalek se tomu začne smát a jediná, která se tomu směje, pak říká, tohle nebyl vtip? A říkají, ne, to nebyl vtip. A to podle mě vystihuje perfektně tu podstatu té edit kultury. Že prostě z toho vyházíme úplně všechno, co je to podobné. Je to opravdu jako zmrzačená verze toho vyprávění, ale bohužel nám se to teďka děje. V roce 2005 přichází tato zvláštní verze filmu, který se jmenuje Hard Candy a je to úplně čistý thriller. Nicméně, když se na to podíváte, je to nepřiznaná červená karkulka. Ta holčička tam chodí prostě v červený hůčce. A je to takový ten bait and switch, protože z začátku to vypadá, že nebezpečně je ten chlap, který prostě láká do svý vily, který prostě jako zneužívá dívky, zneužívá děti, ale skutečnosti to je naopak, že tohle ta karkulka je na lovu pedofilů. Takže to je prostě jako dost děsivý drama, kdy ona ho zatkne, manipuluje s ním a v podstatě ho manipuluje do situace, že mu dá vybrat, že buď to veřejně zhanobí prostě nebo spáhá sebevraždu. A je to čistý thriller, to je úplně krystalicky čistý thriller, kde jakoby ta karkulka už je naznačená. V roce 2005 přichází se něco úplně jiného, je to komedie, která se jmenuje Hoodwinked, v našem překladu karkulka, jako je cool.
a je to naprostý dada, to totální dada. Začíná to závěrem, kdy přijíždí policie a teďka jako odvádí z domečku prostě dřevorubce, vlka, babičku a karkulku. A teďka se snaží ty policajti jezdit, co se tam vlastně stalo. A vyšetřujou to a každá ta postava vykládá tu svoji verzi, která nedává žádný smysl s tím ostatním. A to vlastně v průběhu celého toho děje se to celý skládá, až to nakonec děkne příběh, který dává smysl a je hrozně, hrozně vtipný. Mimochodem natočili od toho i pokračování, což je strašně zajímavé. Každá ta postava tam jakoby ve skutečnosti dělá něco jiného, než to vypadá na začátku. Dřevorubec nechce být dřevorubec, on chce prodávat prostě takový ty párky dětem, protože to toho baví. Vlk je ve skutečnosti detektiv, který tam šetřuje nějaký případ, babička je děsně akční a tak dále. Prostě. Je to úplně crazy prostě. A je to zajímavé, že to je prostě opravdu klasický příběh, ale díky tím, že je vyprávěný jinak, tak z toho vypadá něco úplně jiného. Další náznak Karkulky je v Batmanovi, kde ale jsem nenašel jako žádnou spojitost, protože The Red Hook, prostě Karkulka, je ve skutečnosti chlap, je to nějaký bývalý Batmanův spojenec, který s ním jako nakonec bojuje. Je zajímavý, že použili ten motiv a někdo na cokoliv napojili. Takže i takhle se to dá použít, že vlastně ten vztah může být jako mimořádně volný. Potom máme 2011 Red Riding Hood, což je taková, já tomu říkám, Karkulka natočená pro generaci Twilightu. Tam jsou jako nejkrásnější dřevorubci jako v dějinách. To je strašně jako, opravdu scéna, tam už jsou vypulírované, jak je vytáhli právě jako z lázní. Takže prostě tam jako hrozně krásná červená karkulka řeší svůj vztah se dvěma mladíky. A i když tam jako burbou to dřevo, tak furt vypadají prostě jako by šli na bál, prostě je neuvěřitelný. Mají tam jako ty twilightovský motivy, dívka, která se rozhoduje mezi dvěma krasavci. Mají tam motiv vlkodlaků a vlkodlačí kletby. Mají tam motiv inkvizice, které toho vložili, mají u toho fantastickou hudbu. Pak to jako převyprávali úplně jinak a pořád to jako má ty desi červený karkulky, ale přitom je to fakt jako zase něco naprosto odlišného. V roce 2012 se objevuje Rodka Japon, což je jako verze, kterou natočili Němci. A ta podle mě ilustruje hrozně zajímavou věc, jak to dopadne, když se pohádka dostane do ruku profesionálu. Kde profesionálka, ta dáma, co píše scénáře, napsala pro německou televizi strašný kvanta, vzala červenou karkulku a ten úplně klasický grimovský děj tam jakoby zanechala a doplnila to telenovelu a sociálními prvky. Takže zjišťujeme, že karkulka je sama, protože tatínek odešel, maminka je nucená šít šaty, aby to nějak přežili, paní starostová je strašně blbá, zneužívá prostě maminku a je tam strašná spousta věcí, navíc babička je děsná vynálezkyně, nebo být třeba popcorn, jako což je fakt zajímavý, jako je to napadlo tam dodat, to nechápu. Ten vlk, který ho tam zobrazil, vypadá spíš jako upír. Vypadá jako někdo, kdo chodí jako ve starých šatech, vypadá spíš jako upír. A to, co mě ale strašně překvapilo, je ten konec je úplně klasický, že ho tam opravdu jako zabijou a naplnějí mu to břicho kamením, že to Grima tam dodržel. Já jsem si myslel, že ten konec bude nějaký měkký, že to jako celý ohlodají. Ale ne, to tak Grima tam nechali, jenom to obstavili lešením jako úplně zbytečného příběhu, který tam nepotřebujete. Nedává tomu příběhu vůbec nic, přidali tam kluka, který balí karkulku a který je úplně blbý a neschopný. Přidali tam nějakého lovce, který balí maminku a který taky jako řeší tu věc až jako na konci. A tak dále. Prostě tam dali strašnou spoustu věcí navíc, které jsou úplně zbytečné. Což jako ukazuje, že se to dá udělat i takhle. Hrozně zajímavá verze, filmová verze toho muzikálu Into the Woods, kterou natočil se 2014 a je zajímavý, se velmi významně liší od toho vlastně muzikálu. Ten muzikál je mnohem lepší. Mnohem lepší, jednak tím, že tam mají ty metavtipy prostě s tím, že se tam pojídá vypraveč, nebo zabije se tam vypraveč a tak. A oni to hlavně skončí úplně jinak. Zatímco ten původní muzikál končí v podstatě katastrofou, která je důsledkem toho špatného rozhodování těch postav, tak v této verzi to vyřeší tak, že prostě zabijou paní Obrovou taky. U té, co zabili jeho muže, zabijou i paní Obrovou. Takže poselství, které původně říkalo v té divadelní hře, přemýšlej o důsledcích svého rozhodování, se mění na poselství, když máš problém, že se někoho zabil, tak prostě zabij jeho příbuzný. A je všechno v pohodě. Což je jako strašně divný, ale podle mého názoru se prostě chtěli vyhnout tomu temnému konci, ale ve skutečnosti jim vlastně ohnuli to poselství ještě mnohem horším směrem a dali tomu jako vyloženě špatný náboj. Potom jsem narazil na tohleto strašně divnou věc, roku 2015, kde se vyskytuje karkulka, která je asi 35 a vypadá spíš jako svoje vlastní babička. Co jsi viděl?
Tohle je prosím pěkně verze, o který prostě říkají, takhle se karuku ještě v životě neviděli. A vážně jste takhle ještě v životě neviděli. Protože tohle to je vyprávění, ve kterém se na krátkou dobu objevuje něco jako mrtvej vlkodlak. Ale ve skutečnosti to je o tom, že se Karkulka dostane do hradu, který je ovládán nějakým zombí králem, což je nějaká bytost z jiné planety, která si živí naším strachem. A on má nějaký příšery, který jako ty ostatní lidi chytají a děsí je. A to vyprávění je strašně divný, zamotaný, komplikovaný. Má to dvě časové roviny, které nejsou nikde vůbec spojený. Je to úplně crazy. Prostě vidět, že se někdo rozhodl kreativně pojmout tu Karkulku a zkombinovat ji možná se zombie legendou nebo s Lovecraftem, se čím takovým, ale jako scénáristicky to naprosto nezvlád. Ale je vidět, že se dá vyrazit tímhle tím způsobem. Že to může být jako hodně, hodně crazy. Potom tady máme Mrazivá tajemství, což je česká produkce ze Seznamu, což je takový jako Dada seriál, který pravděpodobně taky znáte, který se jakoby pseudovědeckým způsobem snaží zjistit, co je pravda o těch pohádkách. Tam jako přichází, že jo, psychiatr, policejní vyšetřovatel, potom nějaký další specialista, myslím lékař, a tam jako řeší, jestli to, co jim vypráví ty postavy, je skutečný nebo ne. A v tomto případě se jako dopracovávají k tomu, že samozřejmě to není možný. A řeší jako proč vlastně ten vlk jako s tím rozdaným břichem skončil prostě na dně té studny a dopracovali k tomu, že nejpravděpodobnější důvod je to, že Černá Karkulka ve skutečnosti pašuje drogy, takže prostě do toho, takže toho vlka jako nacpali těma drogama a pak když u té babičky jako rozřezali, když ty drogy vyndali, tak se ho prostě zbavili tím, že hodí do té studny. Což jako úplně dada, to je zase jako úplně jiný konec, který jako člověk nečekal prostě, ale je možný se dát i tím jedním směrem. Pak se objevuje tahleta šílená věc, která se jmenuje Little Necrored. A to je prosím pěkně věc, která sice pojedná o Černý Karkulce a má na ní svoje reference, využívají se tam vlčí motivy, využívají se tam rodinní motivy, ale ve skutečnosti to je něco, co bych nazval jako opravdu film, když natočili satanisti. Je to extrémně jako nechutný, je to extrémně divný prostě. A opřeli se jakoby o tu Karkulku, zase z toho motivy, ale natočili prostě něco svého strašného a nevím. Je to divný, ale jako i tímhle směrem můžeme vyrazit. A tohle je strašně zvláštní. Dokument v síti, natočený v roce 2020, je v podstatě hon na pedofily, ale reálný. To, co jsme viděli v tom Hard Candy, v tom thrilleru Hard Candy, se tady stává skutečností. Je opravdu jako ty Karkulky za tou webkamerou prostě vyrážejí lovit ty svý vlky a oni fakt uloví. Doopravdy. Takže vlastně ta past, která je připravená, sklapne doopravdy. A najednou ten příběh se přiklápí z té fikce a stává se skutečný. Už to jako není fikce, už to není o tom, že jako uvažujeme o tom, že budeme jako hledat takové lidi, ale my to doopravdy uděláme, což je strašně zajímavé. Že to celý jako končí realitou, reálným testem. Potom je něco, čemu já říkám společenskovědní pohádky, což jsou jako vědecká vyprávění, kdy se jako snaží analyzovat Karkulku jako oběť patriarchátu, nebo tam v tom hledají spojitosti prostě s první Menzes, protože je červená, protože prostě ten HB červený kvůli Menzes a tak dále. Čiže jsou neuvěřitelné analýzy sociálních věců a já tomu říkám, že to je Rorschachův test pro intelektuály. Že na to se prostě podíváte a můžete si v tom najít cokoliv chcete, jakýkoliv téma, který chcete prostě. Docela zajímavé to vyprávění z toho TEDx o tom chápání pohádky, kde teda dotyčná vědkyně to pořád chápe jako v hodně úzkém směru, pořád tam jako neustále sleduje tu osu o té sexualitě prostě a té dominanci, submisivitě, podle mě můžou vrazit mnohem dál, protože ta variace toho příběhu je mnohem bohatější. Samozřejmě existuje o toho pornoverze, jako všeho. Strašně to překvapilo, ale ve skutečnosti Červená Karkulka je celý subžánr ve fetiši. A jich strašně množství verzí, které se liší podle toho prostě, kolik je tam vlků, jestli je u toho babička a tak dále, prostě to neskutečně. A samozřejmě to existuje i v kreslené verzi. Což mě jako překvapilo, že prostě je tam opravdu všechno pro všechny. A zajímavý je, že tady vidíte, že i když na začátku máme relativně jednoduché vyprávění, i když právě nejsme schopni určit, který z nich je to původní, tak můžeme nesmírně snadno to vyprávění variovat. Variace se objevují v animáčích, třeba Máša a medvěd, ta má vyprávění o Černý Karkulce, který je hybridizovaný vyprávění o Koblíškovi. Není to jako moc nápaditý, ale je vidět, že je možný jako složit další příběhy dohromady. V seriálu Gotham se to vyskytuje. Potom v Simpsonech najdeme také vyprávění o Červený Karkulce.
A teďka, co s tím můžeme dělat? My s tím můžeme neomezeně variovat. My můžeme tomu dát špatný konec, dobrý konec, můžeme udělat variantu, kde se karkulka vysvobodí sama, kde karkulka je ta špatná, nebo karkulka zachrání babičku. Můžeme měnit kulisy, můžeme to dát do budoucnosti, do minulosti, do vesmíru, prostě do urban jungle, do etno settingu, prostě dá se to libovolně přestěhovat a zase z toho bude vypadávat příběh, který vypadá jinak. Vypráví stejnou linii, ale jiným způsobem. A můžeme dělat takové věci, jako můžeme dělat třeba inverzi rolí, prostě můžeme říct, že špatná postava je ta jiná, nebo můžeme dělat návaznosti. Můžeme třeba vyprávět tu pohádku z hlediska vlka. Kdy vlk prostě snaží prostě zachránit svoje vlčata v doupěti a nutně potřebuje nějaký maso, které se pokusí prostě tu karkulku ulovit. Takže můžeme to dělat z jeho perspektivy. Můžeme to dělat z perspektivy toho štěněte, když se tatínek nevrátí, protože skončil na dně studny, tak on musel sežrat svý bratříčky, aby přežil. A teďka je mladý a silný a jeho cílem je prostě najít a sežrat karkulce děti. Což jako klidně taky můžeme udělat a můžeme pokračovat to právě nekonečně prostě. Můžeme prohodit, kdo je protagonista, kdo je antagonista, člověka za zvíře naopak. Můžeme udělat Sofinu volbu, kdy řekne karkulce, buď to tebe nebo babičku, to taky můžeme udělat, můžeme to neomezně variovat a tak dále, a tak dále, a tak dále. A to je strašně zajímavé, že prostě ten, kdo říká, že to je jedno vyprávění, ne, není, je to prostě kostra, se kterou můžeme manipulovat a můžeme je libovolně přidávat a kombinovat. Jak jsem říkal u toho původního vyprávění, bulharské vyprávění o lůvnoho člověku vzniká rekombinace toho příběhu, takže rekombinovat to můžeme s něčím dalším. A jaký je tady vlastně smysl celého toho vyprávění? No pointa je v tom, že není, respektive je takový jako otiskané do toho jednotlivého příběhu. Protože ty příběhy jsou navzájem velice odlišné, to jejich poselství je po každý jiný. Podle toho, co do toho zapleteme, můžeme to dát nekonečně mnoho významů. Můžeme to variovat, ten příběh sám o sobě není archetypem, ale můžeme do toho dát někoho, kdo je archetypem a pracovat s tím. A celý je to o tom, že mrtvej žánr, to je pouze v případě, že to prohlásíme za mrtvej žánr. Pokud s tím budeme pracovat, pokud budeme dál rozvíjet, tak to není. A jak vidíte, jako dá se to rozvíjet do nekonečně mnoha způsobem. To, co vám předvede, asi nějakých 25 variací na červenou karkulku. Všechno jsou to variace, někdy jsou přiznaný, někdy jsou nepřiznaný, jsou velice odlišní. A to se dá rozvíjet dál a dál. A to je podle mě jako nesmírně zajímavé. S tím vám děkuji za pozornost. No, já jsem byla na minulé přednášce, musím říct, že tohle byla ještě jako o to lepší. Já jsem tam přidal. Já jsem totiž některé věci našel. A fakt je to nepřestává překvapovat, protože prostě i autoři, který třeba sami o sobě nejsou asi příliš šikovní jako ten, co udělal takovou tu dílou zombie karkulku, mají fakt jako kreativní nápady. Já jsem se to všechno teda nafotila minule, že si to postavuju, zatím jsem to nestihla. Ale těším se na to, že to je pohodlám zkouknout ty filmy, co tam doporučuješ, protože to zní hodně zajímavé. Rozhodně Company of Wolves je podle mě úžasný. To si ti bude líbit. Těm odvazím červený karkulky. Hodně zajímavě pojmutá je taky to japonský, řekněme film Noi, nebo takhle Yin Loh, Vlčí brigáda. Jo, aha. O tom jsem slyšel, ale jako nevěděl jsem, že to má nějakou návaznost. Má to velice návaznost, protože se tam, že jednak to vypráví příběh tam o tom, to nechci úplně spoilovat, co tam je, a pak tam v druhý vině vypráví jako červenou karkulku. Ale takovou tu hodně drsnější verzi starší, kde karkulka přesvědčí karkulku, aby snědla maso a vypráví svý babičky a takové ty srandy. Mě to jako takhle docela překvapilo, protože já jsem jako nikdy nenarazil na tu verzi s tím kanibalským motivem. No, tady v tom je. Takže zřejmě to prostě někdo našel mezi těma staršíma a řekl si, jako to je dobrý nápad. A oni Japonci mají občas některé tyhle věci jako jedou dostněny, tak je. Taky strašně zajímavý, že oni vlastně berou naše klasické příběhy, vyprávějí se po svém. Což je jako zajímavý náš pohled na naši kulturu jinýma očima. Že oni na tom prostě vidějí věci, které my nevidíme. Já jsem to naposledy říkal, že prostě spoustu věcí považujeme za jasně danou a srozumitelnou, a přitom to není. Protože třeba, když použijete obrat, změnil se to ve solý sloup před někým, kdo neví nic o křesťanství, a on to interpretuje doslova, kdo mi pocit, že se někdo změnil v krápník, že zkameněl.
ale my víme, že to je prostě obrazný obrat, že jenom stuhnu. Yeah. Naopak prostě třeba v arabské kultuře mají tak určení taky, takže když kupec kráčí po bazaru a říká se o něm, že má rád datle i fíky, tak tam se nemluví prosím pěkně o ovoci. Tam se mluví o tom, že má rád chlapce i dívky. Oni mají takové jako opisy poetické pro ty jednotlivé věci, které my jako nerozumíme, pokud jako k tomu není ten komentář. Končím za tlema. Jako vřad doporučuji, pokud vás bude zajímat ta nic a jedna, tak si sežeňte tu verzi od Tauera s tím jeho komentářem. On se tomu rozsáhle věnuje, prostě tam jako říká, co to znamená. Jako samozřejmě čte se to jako pomalu a složitě, ale jako furt se to čte líp než ty indické věci, jsou jako extrémní. Já myslím, že teďka Panča Tantram, prostě, tak to je mimořádně náročný, protože to vyprávění je extrémně komplikovaný. Tam jakoby navzájem se prolínají ty linie, vyprávají třeba tři příběhy najednou. Tam jako velmi složitou strukturu vyprávění a je vidět, že to je prostě, že to není lidový vyprávění, že to je nějaký dvorský vyprávění a tam se to vypráví komplikovaně. A musí dát fakt velký pozor. Podle mě běžný student ze střední školy by měl obrovský problém s tím prokousat. Protože tam jako tam něco zmíněj a nebo použijou jméno, který se použil před 20 stránkama, ale musíte vědět, že se tady baví o lvu a ne o nějaký vláci a tak dále. To je fakt jako komplikované. Jo, to je těch motivů třeba z azijských a takhle proti evropským zajímavý, že třeba u nás jako třeba v Hollywoodu spíš a takhle se třeba jsou hodně jako bojový nebo šaolinský míši. Zatímco třeba v japonským nebo korejským a takové anime, tak tam jsou prostě disnice z toho bojový postavy, třeba z nějaký křesťanský, dětičky a ty hrdci. Jako to, jako ten intelektuální transfer probíhá pořád, je to živý. Je to živý, je to fakt jako zajímavý. Není to mrtvý žánr, ani náhodou. Ale je to strašně inspirativní, protože v okamžiku, kdy si uvědomíte, že nás vlastně nic nemrzí, tak můžeme pokračovat libovolným směrem. Což je podle mě prima. Mně strašně líbí ta myšlenka, že vlastně generativně může vytvářet nový a nový a nový prostě a můžeme z toho vycházet a inspirovat se. Že to prostě není tak, jako že musíme chodit kolem něčeho jako neměnýho, ale můžeme se tím inspirovat a nemusí to být blbý. To je prostě to samé, jak jsem říkal, lakomá barka versus ten její předobraz v tisíc a jedný. Jako to, co napsal Werich, lakomá barka, vychází z nic a jedný, vypráví ten příběh, ale jinýma slovama, ale v něčem jiným a rozhodně to není urážený, naopak je to vtipný, že on vlastně vezme příběh, který se odehrává prostě v Bagdádu ve středověku a přinese ho kam do hloubětí, kde to bylo, Davice? Davice, myslím, říká. Jo, Davice. No, že to vezme a přinese to tam a ten příběh je funkční, což mi připadá jako rozkošný. Jako často se tady jako mluví prostě o kulturní apropriaci, o tom, že by se neměli brát věci z jiných kultur, protože to je úplná blbost. Naopak, my bychom brát to nejlepší z jiných kultur, kombinoval to s tím naším vytvářet něco nového. Krásná verze Karbuk je, byl to krátký film, myslím, v roce 2018 byl to mezi nominacemi na Oscara. Krátký film, jmenuje se to Revolting Crimes. A tam autor spojil asi 4 různý pohádky, že Karpulku, 3 prasátka a ještě nějaký další dvě. K tomu vypráví takovým krásně pošanglickým akcentem veršovaný příběh. A mám pocit, že Karpulka se snad od vlka učí zacházet s brokovnicí a tím si způsobem to pak mluvíme. Má to třeba 5 minut jenom, ale je to naprosto úžasný. No tak to zároveň to bylo jen volným směrem. Představ si prostě to, že babička umře a vlky chovává Karkulku a potom tam přijde lovec, že obviní ho prostě, to, že to může a on se končí neprávě vězení, to může rozvíjet libovolným směrem. To je na tom to super. Prostě, ta generativnost toho příběhu znamená, že jako nejsi s tím vázaný, nemusíš to opakovat, tak to je právě někdo jiný, ale můžeš se vytvořit svůj vlastní verzi a to je super. A to se zjevně děje, prostě neustále se to dělo v těch dějinách. Když se ti líbil nějaký příběh, když se třeba vykousnul kousek, jak se do Ezopa dostal lev a myš, se dostal z té staroegyptské pohádky. A líbí se mi to, že v podstatě, když to jako nepoděláme, tak si můžeme dopsat k těm chybějícím příběhům, ze kterých máme jenom fragmenty, ten zbytek.
že víme, že tam je nějaký motiv. Sice to nebude originální, to je pravda prostě, nebude to ten originál, ale můžeme si k tomu dotvořit ten zbytek prostě, aby to dávalo smysl. Já to přirovnávám k napůl roztrhaný knize, kde si prostě dopíšeme ty části, co nám chybí. A to mi připadá jako dobrý, že prostě ta naše to schopnost tvořit může být větší schopnost ničit. Takže já jsem ti nepřinesla ty pohádky po telefonu, já jsem ti nemohla vyprávila, musím to tak vzít. Takže já nejenom jako kritizuju prostě ty, kteří jako ubližují těm příběhům tím, že je cenzurujou, ale podle mě naopak je přesně opačný proces, je ten správný. Že my můžeme prostě z toho vyjít a překonat jako ty meze a může k tomu přidat něco dalšího originálně. Třeba ta Freeway v podstatě je drsná verze, která jako, ale fakt jako zábavná, jako, že vám to doporučuje, vůbec vám to líbí, jako je to docela hodnocený. Já jsem na to koukal jak blázen ze začátku, jsem si říkal, jako, to snad není možný, jako, protože jako, když přijde policie do toho bytu a maminka je v poutech, že jo, prostě, a teď jako řešej s karkulkou, jako, co teda s ní budou dělat, že jo, když nemůžu nechat samotnou.